Hezký den, vážení diváci, vážení posluchači, či političtí činitelé, ke kterým se snad tento podcast taky dostane. Já jsem Aslanex a rád bych vám řekl něco ke kauzám, které v prosinci nastaly. A nejedná se o nic jiného, než nový ošklivý nátěr PIT, jeho logo a samolepky prdu. Původně jsem se tomu vůbec nechtěl věnovat, ale pak se na jednom bulvárním šotovebíku objevila zmínka o mně a tak mě to donutilo o tom ještě trochu přemýšlet a zjistil jsem nebo uvědomil jsem si pár souvislostí, o kterých se v souvislosti s tady tou problematikou nemluví. Zase si myslím, že to není tak ostrý, aby si to zasloužilo vlastní luxusní komentář na Metrobusu, tak jsem se rozhodnul vám to zkusit předat aspoň touhletou formou, takže bude to jenom nestříhaná promluva o tom, co mě teďka trápí. No a začneme rovnou tím nejostřejším a to je reakce na ten článek. Na zmíněném bulvárním šatovebíku mhd86.cz se objevila v zásadě kritika mojí osoby za to, že se na označnících hromadné dopravy v Praze objevují samolepky prdu. No jako, ne že bych se tomu moc divil, že ta kritika padá na mě. Je tam logo prd, jehož jsem já osobně autor, a jehož jsem vyrobil, takový malý samolepky, teď je tu nemám. Asi uvidíte na fotce vedle mě. A ty jsem už celý podzim rozdával. To, co se stalo, je, že mi z anonymního na e-mailu přišla zpráva, jestli nemůžu poskytnout to logo, že by si udělali rádi vlastní samolepky. Tak jasně, proč ne? Poslal jsem jim ho. No a to, co z toho potom vzniklo, jsme asi všichni viděli. Ta iniciativa, nebo jak to můžu nazvat, si založila vlastní stránku, kde popisuje problematiku nového nátěru PIT. Používá dost podobné argumenty jako všichni ostatní. A začala svoje samolepky s adresou té stránky rozlepovat na pražské označníky. No, zeptal se mě na to autor článku Ondřej Matěj Hrubeš. A možná to z toho článku vypadá, že se mě na to zeptal. Akorát úplně ne. On se neptal mě, on se zeptal Anlexe, jestli se mě nemůže zeptat. A přijde mi to trošku absurdní až srabský. Jako bych neměl na internetu asi tak 7 možností, jak mě přímo osobně kontaktovat od e-mailu, telegramu, Twitteru, kamkoliv. Tak milej OMH, proč se nezeptáš mě? Teďka mluvím k tobě a není to během tohohle videa naposled. Tak tohle mě trošku ponížilo. Co mě dál ponížilo, je ta dikce, kterou je článek psaný. On asi čekal, že budu dělat korporátního tiskového mluvčího a všechno popřu a vyjádřím se, aby to co nejvíc znělo, jako že jsem nejčistější člověk na světě. Tak takhle to asi v politice chodí. Já chápu, že OMH je trochu politik a trochu markeťák, takže takovou reakci očekával, ale já naštěstí nejsem v pozici, kdybych musel tak moc lhát, takže si myslím, že chci říkat pravdu a to je, že za prvý jsem autorem těch nálepek a za druhý to, co oni dělají, sice není něco, co bych chtěl dělat já, ale rozhodně mi to není nějak brutálně nesympatický. Myslím si, že to, co se stalo na radnici hlavního města Prahy, to ten způsob, jakým byly vybrané nové barvy hromadné dopravy a uškodí to většině obyvatelům Prahy, byl dost podvod. Samozřejmě legálně to je nějak zařízený, chová se to jako soutěž, takže jako to nejde nějak napadnout, teda snaží se o to ty autoři petice, naštěstí, a ty moc cením. Já jsem zvolil cestu toho, že to budem nějak prostě popularizovat mezi veřejností, jsou tady i lidi, třeba nějaký architekti, kteří se k tomu vyjadřovali z trochu odborného hlediska, jaký by to mohlo způsobit problémy. No a nevidím nic špatného na tom, že se teďka vytvořila skupina, nebo já nevím, kdo to je, která se to snaží dělat nějakou aktivistickou formou. Je to nelegální to, co dělají, asi pravděpodobně. Na druhou stranu to nikomu moc neškodí. Neviděl jsem nikdy žádnou fotku, kde by to zakrývalo nějakou informaci. Myslím si, že to lepí tam, kde je prázdno, na těch označnicích. Takže jako to nikoho nepoškozuje. Nikomu to nezhoršuje orientaci, žádnému cestujícímu, tak jako nevím,
na co bychom tady měli nadávat. Přijde mi to jako celkem kreativní a nenásilná forma aktivismu, kterou dělají. Tím neříkám, že mají moji plnou podporu, ale rozhodně nebudu je za to nějak odsuzovat a nebude o toho odrazovat. Myslím si, že na to mají právo. A to bych tady teďka chtěl říct teda jako pravdu. Nehodlám se vůči ním nějak jako oficiálně vymezovat, jako by to asi udělal politik. Dávám od všeho ruce pryč, ne, dělejte, co vám přijde vhodný. Mně to jako žádný zásadní zlo nepřipadá. Tak to byla ta ostrá část tohoto podcastu. V rámci toho, kdy jsem dost důmal nad tím, proč na mě OMH útočí a tak jsem si uvědomil pár zajímavých kontextů, který se nezmiňují. Takový ty základní argumenty, proč jsou pruhy špatný, proč to nerespektuje historii, co ještě tam říkáme. Slyšeli jste to v našich komentářích i v různých článcích okolo, tak to už jsme říkali, to tady nebudu označovat. To, čeho jsem si ale všiml za ten poslední půl rok, kdy už se nátěr pomalu rozšiřuje na nějaký nový vozidla, je to, kdo o tom pozitivně mluví. Nevšiml jsem si totiž v podstatě nikoho. Žádnýho politika, který by o tom mluvil pozitivně, žádnýho novináře, žádnýho zaměstnance třeba Rapidu nebo integrované dopravy z Českého kraje, který by to chválil. Nevšiml jsem si ani samotných autorů toho designu, který by to chválili, natož pak nějakých populárních lidí nebo běžný šotoušský i nešotoušský veřejnosti, která by ten novej nátěr chválila. To vypadá docela podezřele. Tak jsem si vybral 4 výjimky, který se za to staví a chci jim trošku do očí říct, co si o nich myslím a ukázat na nich, že podle mě jejich argumentace úplně nefunguje. Takže jediný 4 lidi, který mi přijde, že nějak veřejně tenhle ten nátěr chválej, si tady teďka rozebereme a uvidíme, co z toho zejde. První 2 nejsou nikdo jiný než primátor Zdeněk Hřib a jeho náměstek pro dopravu Adam Scheiner. Tyhle ty 2 lidi se podle mě rozhodli, že tohleto bude jedna z těch velkých věcí, který ve tyhletý svý 5letce na radnici udělají. Že prostě změní nátěr a tím se zapíšou. Ta myšlenka není jako nutně špatná. Jo? Chápu, že prostě věci se mají obnovovat a tudíž zkusili prostě udělat novou soutěž. Ten způsob, jak byla ta soutěž udělaná a ten výsledek, jaký dopad, je strašný. A oni nemají žádný argumenty, čím tohleto podpořit. Čím podpořit to, že by ten nový nátěr byl dobrý. No a bohužel oni taky žádný argumenty neříkají. Já jsem od nich nikdy neslyšel žádný reálný argument, kromě těch pár lživých argumentů, který pořád opakujou. Jo? Ten nejabsurdnější je třeba s modrou střechou. Prostě jako promiň. Jako já chápu, že fyzikálně samozřejmě tmavá střecha víc zahřívá vozidlo než světlá střecha. Ale jako o 4 stupně, jako vážně, Adame. O 4 stupně, jako jestli mi dokážeš, že to je o 4 stupně, tak můžem se klidně vsadit jako o něco drsného, že jestli prokážeš, že jako o 4 stupně se zahřívá vozidlo s modrou střechou, tak já myslím, že jako, tak jako půl stupně bych byl ochoten připustit. Argument s tím, že to zvýrazňuje dveře, že jo, další lež, že nebyl jednotný nátěr do teďka. Další lež, vlastně argumentují všema věcma, které jsou jako prokazatelně lživý, jo, a nebo jako neprokazatelný, což je ten argument s tím, že je to moderní. K tomu se ještě za chvíli dostanu. No takže vy 2, velcí politici, jste byli odbornou i populární veřejností už mnohokrát přesvědčeni o tom, že lžete. Že nemáte žádný argumenty, proč by tenhle ten nový nátěr byl lepší než ten starý. A nemáte žádnou podporu lidí okolo vás. Ani odborníků ve vašich městských organizacích, ani politiků okolo vás, kromě vás 2. Není to podezřelý, milí diváci. No máte podporu jednoho bulvárního novináře Ondřeje Matěje Hrubeše z webu MHD86. To je třetí osoba, o které bych rád promluvil. A upřímně,
budeme mluvit zase v druhé osobě. Ondřej, nechápu, proč to podporuješ. Jako fakt to nechápu. Jediný argument, který jsem od tebe slyšel, je, že je to hezký a že je to moderní. Tak jasně, proti tomu nemůžu nějak fakticky protiargumentovat, to je dost subjektivní věc. Na druhou stranu, jako není to dost málo, i kdyby to byla pravda, jo? I kdyby byla pravda, že ten nátěr je mnohem hezčí než ten starý. Tak jako za ty všechny věci, které my jsme řekli jako protiargumenty, co to zhorší, jako stojí to za to. Já si trošku myslím, že se vážeš jako na to, že jsi markeťák. A jako je pravda, musím uznat, že ten nový nátěr a hlavně to nový logo jsou jakoby modernější. Jsou takový, že prostě na člověka, který nebude vůbec znát pražskou integrovanou dopravu, tak když mu ukážem ten starý a nový vizuál, tak ten nový na něj bude působit asi jako modernějíc prostě a přitahujíc nějíc. Je to trošku takovej ten moderní design webových aplikací, prostě jak vypadá moderní logo Instagramu, jo? Je to kolečko a tečka. Tak asi v tomhle tom smyslu byl vytvořený ten nový design. Je to strašně jednoduchý, což je v dnešní době strašně moderní. Z marketingového pohledu celkem chápu, že tohle jako může být nějaký argument, proč to jako zavíst. Že by to jako mohlo teoreticky takhle jako rozveselit pro ty lidi cestování hromadnou dopravou. Nemyslím si, že to za to stojí, ale je to jediný argument, který jsem slyšel. No a teďka diváci, zase mluvím divákům, si teda jako porovnejte to, že je to moderní, vůči tomu všemu ostatnímu, co jsme říkali. No, milí tři politici a novináři, který jsem teďka zmínil, teďka vám trošku nahrávám do karet, čím můžete argumentovat, protože říkám argumenty pro nátěr na rozdíl od vás. Vy jste ještě nic takového neřekli. Doufám, že to je ten důvod, Ondřej, Matěj, Hrubeši, proč to propaguješ, že si myslíš, že to marketingově pomůže. Já si to nemyslím, ale tvoji argumentaci, jako tvoje argumentace aspoň dává smysl. Protože pokud to není ten důvod, tak jediný další důvod, který v tom vidím, je politický zájem. Dokážu si představit, že prostě se chceš zalíbit dnešním dvou radním a primátorovi a proto ho propaguješ, protože žádný jiný argument, než to, že je to hezký a moderní, jsem o tebe neslyšel. A pod každou novou fotku novýho autobusu s dvěma až třema pruhama píšeš, jú, to je krásný a to je tak nějak všechno. Další kapitola a čtvrtý člověk, poslední, koho bych dneska zmínil, doufám, že se neurazíš, je Luba Friedrich. Člověk, kterýho se známe z Twitteru, který se zajímá o městskou mobilitu a teďka podniká ve firmě, která vyrábí kargokola. Moc zajímavý kargio, kdybyste si chtěli najít. Tak to je asi jediný člověk, který mi řekl reálný argument, který mi dává smysl, proč se mu ten nátěr líbí. A on říká, protože je jednoduchý a nevýrazný. Že ta nevýrazná šedá a i celkem nevýrazná červená, která na těch nových vozidlech je, není tak provokativní jako stará pidová trikolora. A tudíž, kdybychom ve městě zavedli hromadnou dopravu s takhle méně provokativním nátěrem, tak si nebudem hrát na to, že musí být hromadná doprava nějak marketingově skvělá, ale bude to taková normální součást města. Jo? To je argument, který se mi moc líbí a je to první a zatím poslední člověk, který mi řekl, v čem je vlastně ten nový nátěr lepší. Já si jako upřímně myslím, že si to trošku idealizuješ, protože mnohem provokativnější jsou podle mě třeba takový ty nápisy na střechách autobusů, které jsou úplně zbytečný, nevím, proč tam jsou, myslím, že to je jako vizuální smog, ať už na starém, tak i na novém nátěru. A že ty pruhy jsou taky jako dost provokativní, ty svislý pruhy. Na druhou stranu je to jako dost zajímavý námět k diskuzi, jestli by nebylo lepší prostě provozovat hromadnou dopravu jenom v jednom nátěru, ať už bílým, nebo šedým, nebo červeným, třeba jako navrhoval Dan v nedávném Expressu, a nehrát si na to, že musíme mít super marketing a super barvy. Tak tobě děkuju, ty jsi jedinej člověk, který mi řekl nějaký dobrý argument, v čem je ten nátěr lepší. Pořád si mě nepřesvědčil, myslím si, že ve srovnání s ostatními argumentama je horší, ale tahle myšlenka je rozhodně zajímavá a rád ji budu někdy rozvíjet. No já už musím jet, takže druhou půlku podcastu vám řeknu za chvilku, až udělám kolečko.
Jsem zpátky u podcastu ze Zeleného autobusu, jsem Aslanex a teďka tady povídám o kauze z prosince 2021, která se týká ničeho jiného než nového, ošklivého a smutného nátěru PIT, jeho loga a samolepek. V té minulé části jsme si řekli o tom, jak se vyjadřují k té aktivitě se samolepkami a potom jsem vyjmenoval pár lidí, kteří nátěr podporují. A zmínil jsem, proč ho podporují, respektive spíš jsem nenašel žádné argumenty, proč ho podporují. No, aby jsme byli zase trošku ostřejší, tak vám teďka řeknu jeden poslední svůj argument, proč se nátěr nehodí, na který jsem přišel a který jsem ještě od nikoho neslyšel, že by někdo probíhal. Netýká se loga, myslím si, že na logo se dá zvyknout. To minulý sice bylo lepší, vydrželo by delší dobu, tohle to bude zase zastaralý, ale jak už jsem říkal, u sekce s Ondřejem Matějem Hrubešem chápu, že to nový logo je trochu modernější a dá se na ně dívat, dá se na ně zvyknout. To se ale nedá říct o nátěru s těma svislejma červenýma pruhama. Starý nátěr, stará modrá trikolora. Ze začátku nebyla moc hezká. Často se jí přezdívalo malování PIT, aby se zesměšnila. Co si ale povedlo v jejich posledních fázích, v posledních letech, je respektovat design vozidla. A díky tomu vzniklo několik vozidel, které jim to fakt sluší. Můžu jmenovat SOR NS u Stenbusu, Mravec u KŽC dopravy, Solaris je čtvrtý generace u ČSAD střední Čechy, a nebo ten hybridní MAN u ČSAD Polkost. U těchto vozidel se podařilo design nakonfigurovat tak, aby to nebyly jenom tři vodorovní pruhy vzatý štětcem a natřený na to vozidlo, ale designéři dokázali to zakomponovat do průmyslového designu, do průmyslových křivek toho vozidla, který navrhli už při výrobě. Taky tam docela používají jako doplňkovou barvu černou. Takže tyhle ty čtyři barvy, červená, bílá, modrá a černá, dokázali z těchto vozidel udělat něco mnohem víc, než jenom obyčejný pruhy. No ale tohle je to, co novej design nedokázal. Já fakt nevím, kdo to dělal. Je mi docela líto těch designérů, kteří jsou po tohle podepsaný, protože to je přece jako hrozný fail. Já dělám design, který se bude týkat vozidel a on nepracuje vůbec s tím, že jsou to vozidla. On pracuje jenom s tím, že jsou to hranatý krabice. Když si rozebereme ty nový vozidla v novém nátěru, který se v posledním půl roce objevují, tak najdem tam třeba Solarisy u dopravního podniku, který nějak jako neurazí. Nejsou nic lepší než ty minulý, ale ten jejich nátěr neurazí. No ale když se podíváme potom třeba na 15-metrový krosve u ČSAD střední Čechy, který teďka byly dodaný, tak tam je zvýrazněný první kolo, druhý kolo a třetí není. Člověk by si možná myslel, že to je proto, že se snaží udržet ty pruhy stejně široký, ale pak se podíváme na tříosí many u Arrivy. No a tam je to jinak. Tam máme první pruh široký a další dva pruhy nějak náhodně menší. A tohle je prostě buď lajdáctví v té soutěži, designerský, anebo hodně blbý zadání, anebo obávám se oboje. No a tímhle bych teda chtěl říct, můj snad poslední argument, protože ten nátěr novej opravdu nevhodnej. Že na těch vozidlech nikdy nevynikne, protože vůbec nepočítá s tím, že jsou to vozidla, který mají nějaký svůj vzhled, který navrhli už jeho výrobci. Počítá jenom s tím, že jsou to šedý krabice, na který štětcem nakreslíme dva červený pruhy. No, co mi na to řeknete, milí dva politici a jeden novinaříku? Aspoň na tenhle argument mi dokážete oponovat, když na ty ostatní se vám to nepovedlo. Tímhle, to myslím vážně, tímhle chci vás vyzvat, abyste si se mnou o tom promluvili a aby jsme to natočili. Protože mi přijde, že to je jediná možnost, jak se můžete očistit z toho, jak jste teďka braný veřejností. Že prosazujete něco, co nemá žádný racionální argumenty. A je to jenom váš pocit, vaše nějaký přání, zvítězit a mít za sebou nějakou stopu. Pokud to zvládnete, tak já samozřejmě ustoupím.
pokud to zvládnu já, tak budu mít radost, protože i pro mě je to výzva. To, že umím natáčet videa, ještě neznamená, že umím živě s někým diskutovat. Skutečně vás tedy vyzývám, Zdeňku Hřibe, Adame Scheinhere a Ondřej Matěj Hrubeši. Klidně, můžete být společně, nebo můžete být jednotlivě. Ozvěte se mi a já si s váma rád promluvím a rád to za jakýchkoliv podmínek si nastavíte, natočíme a zveřejníme tuhletu diskuzi. A hrozně by mě zajímalo, jestli si dokážete sami obhájit, co to má být a jestli to má nějaký smysl, který mi uniká. Klidně si vyberte moderátora. Jsem ochoten přistoupit na velice benevolentní podmínky. Tak doufám, že se k vám tenhle vzkaz dostane a doufám, že i vám ostatním divákům tenhle podcast ze Zeleného autobusu něco dal, že jsem se dal poslouchat, protože takhle bez přerušení většinou moc nemluvím. Šiřte video dál a napište mi klidně do komentářů, co vám to dalo a jestli mám sem tam něco takového natočit, až zase vám budu chtít něco říct, co si ani nezaslouží video. Mějte se hezky a jezděte tím, co je zatím krásný a za 15 už nebude. Ahoj.